Ahoj všichni, vítám vás u nového videa a dneska tady jsou zase vaše oblíbené TikTok recepty. Budeme zkoušet takovou strašně rychlou svačinu jenom ze dvou ingrediencí, což je vlastně teda toastový chleba a sýr. Potom budu zkoušet takzvaný cloud bread, což je prostě tohle, nevím, jak tam jak popsat. Dále sýrový ramen nebo prostě sýrový čínský nudle, čínskou polívku. Vypadá to strašně dobře. A potom hrozně jednoduchý čokoládový cookies, na který se strašně těším. Teďka tady mám už rozkládaný moje ingredience a hodně z nich je od značky Ochutnej ořech, který sponzorujou dnešní video. Moje první spolupráce na YouTube. Ochutnej ořech je česká značka, která funguje už přes 20 let. A oni mě právě oslovili s tím, že mi pošlou nějaké produkty, které mám tady. A pokud mi budou chutnat, tak můžeme navázat spolupráci. No a já jsem si tu značku totálně zamiloval. Jak teda už podle jejich jména můžete poznat, jejich hlavní produkt jsou ořechy, ale taky tam mají ještě další věci, jako například sušené ovoce, sušené plody, které jsou buď prostě naturální, jen samotný, anebo jsou třeba obalený v bílý čokoládě nebo prostě v čemkoliv jiným. Potom tam mají například i třeba ořechová másla. Tady mám třeba od nich to sušené ovoce. Tohle to je tak dobrý i třeba do nějakého mysli, do jogurtu. Mňam. Pak tady mám třeba takhle arašídy v chili těstíčku, čokopecičky, no prostě chocolate chips, který budu potřebovat právě k nějakému receptu v dnešním videu. Ovoce v čokoládě, mám tady banán v jogurtu. Tady mám třeba sušený mango, pak různý ořechy a potom tady mám... A tady mám právě ještě ty másla. Pokud byste chtěli jejich produkty vyzkoušet, tak dole v popisku máte odkaz a můžete rovnou použít kód TADEJAS10, při kterém budete mít 10% slevu na všechny produkty. Moc děkuju Ochutnej ořech za spolupráci a taky děkuju hlavně vám, jelikož bez vás bych s nima nemohl nikdy spolupracovat. Jdeme se podívat na první recept, který tady dneska budeme mít, a to jsou teda tady ty sýrový tyčinky. Vezmete si klasický bílej toastový chleba, okrajíte ty kurky, rozválíte ho a potom tam dáte prostě sýr. Zamotáte to, potom to na chvilku osmažíte a je to, vypadá to strašně dobře. Hrozně za to těším, takže mám tady toasty a dva typy sýru. Každopádně tenhle sýr budu ještě potřebovat dneska na jeden recept, takže asi použiju hlavně tu mozzarellu, ale taky zkusím právě i cheddar. Mám tady prkínko, mám tady toastový bílej chleba. Asi by to fungovalo i s tím jakože tmavším, ale tohle to bylo to, co oni používali. Vezmu si 4, protože chci zkusit 3 s mozzarellou a jeden s tím cheddarem. Teďka to jdu teda ořezat. Vůbec nevím, jako asi by to šlo i normálním nožem, ale tady s tím to bude jednodušší. Mám hrozný hlad, protože já jsem ještě od snídaně nejet, takže tohle to je moje svačina. Jdu si to teďka teda rozválet, aby to vlastně bylo úplně placatý. No a teďka to jdu naplnit tím sýrem. Ten cheddar, všiml jsem se, že mi celou dobu na hlavě visí tenhle ten vlas, takže ho můžete v průběhu toho videa sledovat, jestli tam furt bude, nebo jestli spadne, ale já se vždycky úplně směju, když to mě na chvilku vidět. Teda nastrouhám na plátky. Měl jsem nějaký video Shopaholic Adele, jak se strouhá ten sýr. Oni tam toho sýru dávali docela dost. Nebalí se to tak dobře, jako to bylo na tom videu, protože ten chleba se strašně trhá, rozbíjí. Mám tady to máslo. Nevím, jako jestli mi to půjde úplně udělat, protože to vypadá teda dost strašidelně, tak snad se to povede. Nevím, kde jsem udělal chybu, ale nějak tak mi to jako nefunguje. Potom jsem se to snažil nějak zachránit tím rozpuštěným máslem, kterým se to vlastně má namazat, aby se to nerozpadlo, ale jak vidíte, tak se mi to vůbec vlastně nepovedlo a nakonec mám teda pouze 2 použitelné ty roličky. Teďko to tady uklidím, potom to usmažím na té pánvičce s tímhletím máslem, protože už je udělaný, takže proč bych bral nový, a pak se vám ozvu. Tak, on to hotový, bylo to fakt strašně rychlý, takhle to vypadá. A v tom je potom ten sýr. To ochutnat je to strašně horký, ale to jedno, mám hlad. To je hrozně dobrý. Úplně taková ideální svačina. Tomuhle receptu dávám 9 z 10. Teďka jdeme na druhý recept, což je právě ten cloud bread. Jako první si ale jdu předehřát troubu na 150 stupňů. Oni ho udělali modrej, což já budu mít taky modrej. A potřebujete na to 3 bílky, 10 gramů kukuřičního škrobu, 30 gramů cukru a právě možná to barvivo a nebo třeba vanilkovej extrakt. Pak to mícháte, dokud to nevznikne taková jako vidělá bublinka ta tekutina, a přidáte právě ten cukr a škrob. Zamícháte a vznikne vám prostě taková pěna. Tu potom upečete 25 minut na 150 stupňů. Jdeme na to. Vaření slovíčkama a ještě takhle oddělování, to je věc, která mi nejvíc nejde. Každopádně jdeme je míchat.
Takže mám to ušlehaný, takhle to vypadá. A teďka jdu teda přidat vlastně těch 10 gramů škrobu a 30 gramů cukru. No a myslím si, že jedna lžíce je, teďka jsem totiž hledal 8 gramů. Takže prostě tam dám jednu lžíci škrobu a 3 lžíce cukru. Už to tady šlehám asi 15 minut a furt z toho je prostě jenom voda. Šlehala jsem to vším možným a prostě to nefunguje. Já se jdu podívat ještě schválně na TikTok na nějaký jiný videa toho, jak se ten cloud bread dělá. A třeba z toho něco vykoumám, tak ještě chvilku počkejte. 12 seconds later. Všichni říkají, že to prostě bude trvat dlouhou dobu, než se to vyrobí, takže jdu dál ještě míchat. Teďka se mi to povedlo do takového jako stavu, kdy to vypadá podobně jako v těch jejich videích, že to prostě je takový docela dost hustý. A to je dobře, jenže ten způsob, jak jsem to udělal, je, že jsem tam prostě přidal strašně moc toho škrobu a toho cukru, takže se to jakoby tím zahustilo. Jdu tam teďka přidat modrý potravinářský barvivo. To bylo hodně. To je hezká modrá. Takhle to momentálně vypadá. A já to jdu dát do té trouby a mezi tím půjdeme na další recept. Další recept teďka má být vlastně úplně strašně jednoduchý a spočívá to v tom, že se vezmete takhle prostě čínskou polívku, já mám yum yum kachní příchuť, ale je jedno jaká to je příchuť, vlastně potřebujeme ty nudle z toho a potom si dáme na pánvičku, dáme tam máslo, mlíko a cheddar sýr, dáte tam nějakou omáčku a máte takový jako sírovopálivý nudle. Mám na to hroznou chuť, takže to jdeme samozřejmě vyzkoušet, abyste potom vyviděli, jestli to je dobrý a máte si tady ty virální a slavný a populární TikTok recepty udělat taky. A pak se podíváme na to, jak si vede ten náš modrý koblih, nebo co to vlastně je. Jako první se teda samozřejmě jdu udělat vodu na tohle. Oni v Americe prostě většinou nemají konvice a já jsem viděl nějaký video. Oh my god, koukejte na tady tu vychytávku, konvice, a my tady v Evropě jako to používáme už 100 let. A oni vlastně dělají ty nudle rovnou na té pánvi, jakože ještě předtím a pak tam dají to. To nebudu dělat. Já prostě udělám si svoje nudle, ty tam potom přidám až jako ten jejich druhý krok, protože jejich první krok je udělat si ty nudle na té pánvičce s vodou, nebo jakože v kastrolu. Koukejte, to. Koukejte, kolik tomu bylo věc. Mám tady vodu, jdeme to zalejt. Mám totiž takovou vychytávku, jmenuje se to konvice, nevím, jestli jste o ní někdy slyšeli, ale je to vlastně na to, abyste nemuseli vodu ohřívat na plotně nebo v mikrovlnce. Je to jako fakt dobrý lifehack a jsem strašně rád, že jsem ji na TikToku objevil. Mám takovouhle vařečku, protože nemůžu najít takovou tu smátou rovnou hranu, nevím proč ji nemůžu najít. Každopádně mám tady máslo, přidávám mlíko. Tahle ta věc mě normálně chtěla chytnout. Takže mám to hotový, mám to takovýhle hrozně starý hůlky od babičky. Jdem to ochutnat. Má to strašně dobře. Já jsem si to udělal strašně moc, ale úplně strašně moc pálivý. Ale je to úžasný, to je takový strašně jemný a krémový, jak to je právě s tím mlíkem. To by se dalo udělat i na strašně moc jako způsobu, je to úžasný. Kdyby jsem si to nedělal tak strašně moc pálivý, ale já miluju pálivý, takže možná by to ani problém být nemusel. Tohle to jsem já nemotávající si to na ty hůlky. Teď to ani nebylo tak palivý, to byla nějaká pálivá zrovna vrstva, mňam. Určitě je to o hodně lepší než ty klasický jenom jako těstoviny nebo nudle. Tomuhle dávám 9 z 10 a teďka se jdeme podívat, jak vypadá ta naše věc v té troubě. A potom půjdeme na ty úplně úžasný, hrozně jednoduchý a strašně rychlý čokoládový cookies. Takhle to vypadá. Vypadá to podobně jako na těch videích, což je dobrá známka. Problém je v tom, že úplně jako nevím, jak to mám jíst. Tady se odloupla úplně totálně nějaká krusta, mám to ochutnat. No tak cukrová vata, nebo jak třeba pusinky. Mně z toho odpadly úplně všechny ty kousky okolo. A mám tady jenom ten samotný cloud bread, tak to je dokonalý. OMG. Má takovýhle hezký jakoby vzory, protože jsem tam dal trochu jakoby toho neobarveného a potom hodně toho modrýho obarveného. Ani nevím, jak se tady to má jíst, ale asi do toho prostě kousnu. OMG. Tohle chutná jako chleba, který se hraje na cukrovou vatu, ale je to strašně dobrý. WTF. Dávám tomu taky 9 z 10. To už je třetí věc za sebou, který dávám 9 z 10. To prostě není normální, pokud jste neviděli ty moje ostatní TikTok recepty, které už jsou dvě ty videa, tak se určitě můžete podívat a jak tam poznáte, ne všechno bylo tak dobrý jako v dnešním videu. I přesto, že to dneska vypadalo, že většina z toho bude hrozný, protože ty chleby mi nešly zamotat, ta jícta nešlo našlehat a vyšlo to. Každopádně teď jdeme na úplně hřeb večera, na to se strašně těším a to jsou právě ty cookies, chocolate chip cookies.
který právě budu dělat i z těch choco petiček, který jsou právě z ochutnej ořech. Teďka se teda jdeme společně podívat na to video, který jsem si našel, který mi tak přišlo jakože nejlepší. Máme si předehřát troubu na 350, ale oni mají Fahrenheity a je to 177 stupňů. A já rovnou, jak to video budu sledovat, to tam budu dávat. A potřebujeme teda 1/2 hrníčku cukru. Ten to je celý náš cukr, takže já budu muset použít cukrmoučka. Bere se jako hrníček spíš tenhle nebo tenhle? Asi tenhle. 1/4 hrníčku hnědýho cukru, 1/2 hrníčku másla rozpuštěného, 1 vajíčko. Potom píšu 2 lžičky vanilkového extraktu, já mám jenom vanilkový aroma. Já to dám úplně tak strašně málo, protože tady to je úplně nejsilnější věc, co znám. Je to tak silná vůně, že když tam dáte víc než 1 kapku, tak to bude celý vonět jako ta vanilka, úplně šílené. A dám tam trošičku vanilkového cukru. Nechápu, kolik to jako dávají ty mouky, protože tady píšou 1/3 hrníčku mouky. A já nevím, co to znamená, jako to znamená 1/3 hrníčku mouky. Potom tam je 0,5 lžičky jedlý sody a 1/4 lžičky soli. A teďka to jdeš jenom zamíchat. Tak, chvilku to míchám a ta konzistence je podobně úplně ideální. Je úplně taková dobrá konzistence. No a teďka poslední krok je tam přidat si chocolate chips, oni tam prostě dávají jeden hrníček a tam prostě tak nějak nasypu, ale fakt hodně tam toho dávají. Tak asi takhle, ono to vypadá jako strašně moc, ale prostě to je míň než jeden hrníček, co oni tam dávají. Mám to rukou, ano. Nesuďte mě, prostě mě do toho baví šahat. Je to zamíchaný, jich tam podobně strašně moc, ale je to podle toho receptu, takže takhle jich tam má být. A teďka si vezmu normálně pekáč, že se na to pečí. Papír a potom tam udělám takový jakože takovýhle kuličky a dám to péct na 10 minut. Mám to vydaný z trouby, takhle to vypadá, voní to úplně krásně. Asi tam těch cookies nebylo moc, teda těch chocolate chips, protože teďka to vypadá úplně jako klasický cookies, takový ty, co se třeba kupujete v obchodě v americkém týdnu v Lidlu. A jdu je ochutnat, co teda úplně hrozně horký. A mám k ním jakože mlíko, jako abych to měl cookies and milk, ale je to hrozně horký. Úplně se rozpadají, vypadají fakt krásně. Vypadají fakt krásně. Oh my god. Mňám. To prostě chutná jako tady to, tady ty cookies. Je to úplně úžasný, miluju to. Strašně jednoduchý, strašně rychlý a hlavně strašně dobrý. Tenhle recept má 9,9/10. Každopádně tím se dostáváme na konec tady toho videa. Snad se vám líbilo. Děkuju firmě Ochutnej ořech. Odkaz máte dole v popisku, kód teda z 10 a uvidíme se u mého příštího videa nebo u nějakého jiného videa, který na kanále už mám. Právě třeba ty dvě videa o testování TikTok receptů. Tak jo, zatím čau.